asi najviac uletený rozhovor prifarbený dávkou fantázie. V takejto náladičke sa pred mikrofón mojej kolegyni Eriky Barkolovej postavil Jakub Prachaš. Ale aspoň už vieme, prečo je v Čechách aj na Slovensku stále toľko talentov. Úplne nová kategória letos vznikla, a sice Zlatý Pátrovič zde, jak si on v podživotní velikosti. Inak viete si vôbec talent predstaviť bez Kubových vtipných poznámok? Neuveriteľná 8. séria talentovej show je v plnom prúde. A chcete vedieť, či sa tomuto Kubo teší? No, som rád. Je to môj obľúbený projekt, takže áno, na túto otázku neexistuje iná odpoveď, než áno. Že ja už nedelám nic, co nemám rád. Môžeš si to dovoliť, nerobiť nič, čo nemáš rád? No, zatím jo. Ta doba zase zmizí, ona nebyla, teď je a zase jednou zmizí, tak si to teď užívám. Taký kouzlo jsem ještě neviděl, i když já ten palec, to já mám taky doma, to jsem se naučil. Takže se vám to líbilo nebo nelíbilo? No, jako že se mi Aj vy ste si už niekedy položili otázku, ako je to možné, že sa rodí neustále toľko nových talentov. Kubo Prachaš má na to svoju vlastnú a navyše veľmi zaujímavú verziu. Je to tým, že jak sa otepluje obecne, tak proste v Čechách i na Slovensku je daleko víc teplej dnu a lidi sa mezi sebou proste potkávajú sa v lesích, na mezích a tá natalita roste a tým pádem i prísun talentu je to všechno díky proste počasí, si myslím, že jak všichni dobře víme, 4 roční období zmizeli, už máme jenom podstate léto a potom jaro. Takže to svědčí těmhle věcem, že nestačí ty meze vychladnout a lidi jsou spokojenější. Už jsme některé šokujúce či ohromujúce talentové čísla viděli, ale já jsem chcela vědět, či se máme ještě na čo těšit. Jak říkám, ta natalita je dobrá a ta úroveň spermatoforu, který dopadá na úrodnou půdu, je taky velice kvalitní, takže byli lidé jak s chromozomem X, s Y, tak byli někteří jenom s Y, někteří s X a někteří úplně bez chromozomu. Takže ano, ta kvalita je tam pořád stejná. Či pri rozhovore alebo v štúdiu, je to jednoducho Kubo. Svojský a nezameniteľný. Erika Barkolová, Televízia JOJ.